Takže čau lidi, jsem tady zase já, Rulix, Moonkraftu.cz a jsem tady při našem dalším videu. Tentokrát je to teda zase vlog a je to trochu informace a taky takový poděkování. Takže jako první věc bych vám chtěl poděkovat za úžasných 30 odběratelů, jsem za to hrozně rád. Samozřejmě, kdyby bych bylo 30 tisíc, tak jako bych byl vodost radši, ale 30 odběrů taky, protože pro tu moji tvorbu, co dělám, tak to v bohatě stačí. Potom taková druhá informace, že jsem mám moc věčnej, že se na mě teda furt koukáte, když nevydávám moc často videa, ale to se dostávám k třetí věci. Jestli byste vážně chtěli spíš vlogy nebo herní videa. A ještě já bych se chtěl pokusit o takový ty skeče, protože ty mě přijdou takový celkem dost vtipný některý. Jenom, že musím dostat nějaký nápad, sehnat lidi a tak. Takže ono to není zase tak lehký a tak. Musím to dobře natočit, zpracovat v programu, že jo, a sestříhat a tak. Takže takhle tohle asi bude všechno, protože je to taková jenom děkovačka. A napište mi do komentářů, co byste vlastně chtěli za to, že jste mi dali ten odběr. Ať už, prostě, co byste chtěli. A ještě mě napište, prosím, do komentářů, proč mě sledujete. Jako, jestli se vám líbí moje tvorba,